Čau, já vás vítám u dalšího videa a dneska tu máme novou hru Drive and Park. Kouknem se na to. Jinak už jsem to trošku hrál v offscreenu, ale... máme tady legendárku. Shit! Let's go! OK. Máme tady legendárku, která nám teď padla z toho freeboxu. Jinak jednu legendárku už mám, kterou jsem si našetřil v minulém díle. Teda v minulém díle. Prostě v offscreenu, protože už jsem to nějakou chvilku hrál. Mám level 32 a potřebuji vydělat 1320 dolarů. Teď to auto je mega rychlý, kámo. Úplně nestíhám nikam zajet. Jo, a vždycky to dopadne takhle, dostal jsem z toho, kámo, aspoň něco. Potřebuji vydělat dneska 8350, což nevím, jestli bude úplně tak jednoduchý, ale budíš. Tak, perfekt. Perfekt. Let's go. Nový auto. Perfekt za 310, let's go. Tak další perfekt. Tak nic. Tak najdem další místečko. Třeba tady. Let's go. Pěkně, no. Pěkně, no. Tak to nebylo zrovna úplně nejlepší, ale takový kousíček nám chyba, hochu. My jsme se úplně totálně rychle nabustili tím, že jsme dali hned na začátku několik těch perfektů. Nice, první. Moc. Kámo, prv se prostě uzná to malý auto, když je celý za čárou a je to prostě se neuzná, kámo, nechápu. Kurně, kámo, tuto zelený auto nesnáším. To je moc velký, kámo, nesnáším to. Pěkně, Jenom 100, nevadí, tak tady to, pojď, perfekt, let's go. Tady to, perfekt. Nice. Kámo, nesnáším to zelený auto, on by vypadal furt, kámo. Ježiš, to je taky na hovno. Kámo, yes, 403. 130. Yes, kámo, máme to tam. Let's go. Tak pojď. Jen točit, kámo. Jak tady to jak se to točí, můžete si vybrat auto. Tak jsem vyhrál tu legendárku, kámo, takže nice. Doufám, že se mi povede něco jiného, tak 3, 2, 1, teď. Pěkně, no. Pěkně. Tak to třeba vůbec nepotřebu. Tak jdem dál. Hop. Jinak pokud byste chtěli nějaký další video tady z toho, je to taková, jakoby, jako hra, taková jako... Jo, dá se, že jo. Musím to trošku prostříhat s tím bungrem, protože teď bylo extrémně moc toho bungru. A samozřejmě už se točí další video, ale chvíle ještě bude trvat, protože potřebuji se na nějaký materiál, abych v tom videu něco udělal, aby to nebylo úplně takový jakože prostě jako o ničem, že jo. Takže potřebuji se sehnat něco lepšího do toho videa, aby to mělo nějakou pointu. Takže ještě chvilku bude to muset vydržet, tak mi tady vybírám různý hry. Kámo, taky kousek. Vybírám různý hry, který by to chvilku mohli nahradit, takže pište do komentářů, jestli vás to baví nebo ne. Nebo dávejte lajky, případně odběry, protože teď to nějak úplně extrémně kleslo, podle mě YouTube maže odběry trošku, ale nevadí. Takže pokud kdo to nemá odběr, tak ho rozhodně dejte, protože budu za to mega moc rád. Tak, ale stavka, doufal jsem na perfekt, nevadí, tak teď perfekt, pěkně. Další, nice. Pěkně další. Pomy, poslední auto. Yes. To tam, 15.2. Mám zase točit, kámo. Let's go. Dostal jsem tady autíčkos. Tyve, to musím dneska splnit těch 8350, abych... OK, pojď mi, abych dostal tu legendárku, nebo co to je to, prostě tu žlutou kartu. Počkám se na něco lepšího, boom. OK, tak to není zase dobrý, ale nevadí. Let's go. Teď bych potřeboval vyměnit, kámo, to zelený auto, ale já to nemám nic lepšího, kámo. Ten Mr. Bean je dobrý, ale to je strašně málo, že jo. Zkusím na něj nazběr nějaký pointy, pokud to půjde. Protože v shopu bývá prostě za reklamu nějaký pointy.
Tak se budu snažit vyfarmit toho Mr. Beana trošku vejít. No tak to mi nevyšlo. Protože je to docela jakože dobrý auto. Ale prostě má nejmín, jo. To auto je docela dobrý, akorát se s ním musím naučit. Kámo, tady to auto je mega rychlý, hochu. No tak ale co to je? Kámo, co to bylo? No tak to... to bylo docela brzo, no. Nevadí. Tak pojď ještě jednou. Nice, perfect. Perfect. Perfekt. Perfekt. Aj, doufal jsem na perfekt, ale nevadí. Yes, je tam perfekt. Let's go, kamo, tak to byl mega rychlý hochu teď. OK, máme tam epickou. Tak pojď mi. OK, Bugina má výdělečnost 60, takže nice. Počkej, 78. Let's go. Tak pojďme, budeme zase točit. Já to kliknu třeba za 3, 2, 1, teď. No, jsem doufal třeba tu sanitku, že jo. Kam 66 už má. Nice. Počkej, já mám dva piky. Jo, vlastně. Proč mi to psal, že to má 78? Nevadí, počkej, kolik to stojí? 20 tisíc? Kámo, vylepšíme si to. Tak pojď. Nevím, jestli to něco udělalo, ale... asi něco, možná. Kámo, 10 tisíc. Kámo, já počkám na těch 15 a vylepším si tu druhou legendárku spíš, než vylepšilo tam to zelené auto, protože to prostě neumím rád, kámo. Pěkně, po druhý perfekt s Mr. Beanem, že by po třetí, tak nic. Kámo, to auto mi úplně teď úplně zpomalilo, kámo. Jsem byl úplně navyknutý na toho Mr. Beana, kámo, a teď mi naskočila tuhleta, nice. Kámo, to auto nesnáším, ono se vždycky totálně převrátí úplně nesmyslně. No tak to bylo. Pomy. Oh shit, tak to bylo těsný. Nice. Mo no dobrý, jsem si myslel, že to moc. Tak pojď. Yes, perfect. Kamu, tak tam jsem se nevešel. No tak ale, hej. Kamu bych to rozkopal zase, že jo. Takový kousek, jeden perfekt by chyběl, víš co? Hop, je to tam, tak nic. Doufal jsem na perfekt. Teď perfekt, tak, no ale hochu. To auto prostě nesnímá, kámo. Nebo já nevím. Dobrý, nebylo to úplně přesně, no ale tak to se budem. 100. Kámo, co jsem dělal? Kámo, já jsem se s vámi myslel, že je vlevo ta. Prostě parkovací místo, že... OK, perfekt. Nečekal jsem. Nečekal jsem. No a tuto jsem zase mohl čekat, že? Jebne z toho. Kam proč furt to zelený auto? Konečně něco, no to jsem neviděl. Ještě něco normálního. Pěkně. To je dobrý, kamo, tak to jsem si myslel, že jsem nestihl. No a kámo, ale tak... proč? Kámo, chce až ještě aspoň jeden level, kámo. Pojď. Sakra. Pěkně. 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 Pěkně, ještě jednou, pojď. Yes. Je to tam. Let's go. Let's go.
Pomy. Pomy. Pěkně, no. Ochu, takže máme dvě legendy, jednu epika a jednu rareku, myslím. Yes. Takže to je můj jakoby equip teď, když to řeknu blbě. Takže kdo mi chce překonat, tak ať to zkusí. A samozřejmě, jestli budete chtít, tak vyjde na nějaký další videjko. Pokud se vám to líbilo, to video, dejte like, dejte odběr a zdar!